Problematické partie u postavy a celulitída trápí dokonce i modelky. Já už vedle sebe mám modelku a playmate Gabrielu Dvořákovou, která dneska přišla do centra bezbolestné liposukce Slim & Go, aby tady vyzkoušela bezbolestnou liposukci třetí generace ultrazvukem. Gábi, jakou jsi vybrala partii? Tak má problémová partie je zadní část, takže zadeček, takže asi to. Jak jsi k tomu dospěla, že zrovna zadeček tvoje problémová partie předvádí spodní prádlo na přehlídkách na první pohled? Úplně nádherná postava, fotila si i do pánského magazínu překrásné fotografie. Jak jsi k tomu dospěla tedy? Děkuji, ale tak to je takový ten můj vnitřní pocit. Mě i trápí trošku strie na zadečku, takže to si myslím, že se taky dá odstranit. Co pro sebe děláš? Cvičíš? Máš nějaký sport v oblibě? Jo, já cvičím docela dost, fitness, hodně plavu a vlastně věnuju se jako instruktorka spinningu, takže na nohy mám zátěž velkou. Bereš to jako svoji povinnost dobře vypadat, reprezentovat, přeci jenom zájem médií o tvoji osobu je mimořádně velký? No tak já si myslím, že každá žena by měla prostě nějak se udržovat a nějak vypadat v této společnosti, ale jako abych to měla jako prioritní, tak to určitě ne. Vyzkoušela by si i chirurgickou liposukci? Do toho bych asi nešla, toho bych se bála. Nikol, Gabriela už má změřený zadeček, co bude následovat nyní? Tak teraz bude následovat uvolnění uzlín, potom samotná procedura, kterou budeme vykonávat mykou a vakovou hlavicou, vlastně každá má trošku jinou účinnost a potom půjde do zábalu a do lymfodrenážních kalhot. Gábin už čeká jenom závěrečné přeměřování. Jak jsme dopadli? Tak, tu máme minus centimetr a pol. Jak jsme na tom u spodního zadečku? Tak, tam máme dole 2 centimetriky. Gábi, ty si dnes tady vyzkoušela bezbolestnou liposukci, proceduru zadeček. Měla si nádherný úbytek 1,5 cm a 2 cm je ta spodní část zadečku, což je úžasný výsledek právě při postavě, která je štíhlá, navíc sportuje a má na zadečku samé svalstvo. Co ty sama tomu říkáš? No, bylo to úplně perfektní, užila jsem si to a musím se na příště zase objednat. A vy nezapomeňte, Slim & Go, tuky odsud vyženou.